Nechali to polejt a víš, jak volně řekl. Ježišmarja. S kytarama, no vlastně. Já tak, abych ji naplnil, když mám. Tam to more. Byla bych lojična. Roland, než toho vynechte, jo? No ne, ty by byli zapěkli vedle baranu s vodou, Tak s těma starýma klidně. Dělají ty efektivní detekty, tak nabíjí tu vodu a... Jo, vrah, pomalu dávaj. Vrah, tu. Taky dobrý, jo? Nebo rejži. Rejže je dobře vidět. Vodu taky máš, jo? Rejži a každé je schází. Pravda, to musíš dát na míst na vodu. Ale víš, mohl kýho. Pravda, oni že já pleťo, tak před scénou, Hammerfall, že já před scénou je normálně tak proud vody tak dolů. Jo. Taky a to takhle před nima. No. Můžeme to udělat, když jsme koupali. Počkej, teče nám teplá. To nenapadne. Já si prdel, já se jdu osprchovat, jo. Takže na zkoušku každý umej bambuli, jo, ne? To je super. Petr, ty první. Tady máš tu žínku. Flexu. Stačíme ho. Jedna žínka stačí, pro papír. A to tady jde všichni, kurva. Jo, fakt, Dávkej, učíme dávkej tam, vole, a ty vole, mají to teď nevím, rád popadej ty tak, to je samý chlupce. Takže to mi matáš. Já dobrý dá, tak to nadej. Ale to nechlastá, ne?